Lukáš Kozlík údajně. Lukáš Kozlík! Pojď Lukáši, pojď Gratuluji k vítězství, gratuluji k tomu pečovému rekordu a jak se ti běželo? Jako bylo to hezký, protože vyšlo počasí, nefoukal vítr, je to teda trochu houpavý, takže v tom to je náročný. A ten se doběh druhej, nevím jak se jmenuje, ale měl náskok ze začátku nějaký. Říkal jsem si, že to jako, to nemůžu s ním, takže si udělal fóra. Nevím, 70-100 metrů a za 5,5 kilometrem se to začal zkracovat a potom, když je ta poslední rovinka, 2-kilometrová, tak jsem vlastně z toho doběh trošku jsem snížil tepovku, odpočinul jsem si u něj a pak jsem to zkusil napálit dlouhý finish dvojkovej. Nenechával jsem to nakonec, jako jenom